Jestli vás, moji miláčci, můžu o něco poprosit, tak vydržte až do konce videa, do úplného konce, ano? A my jdeme na balíček. Takže, čus, a jo, dneska to je další fanbalíček. Doufám, že to je fanbalíček, protože já se už tomu fakt nevyznám. Takže kdybyste se zase někdo poznali, tak napište do komentu a já vás tam připíšu do popisku a názvu. A no nic, nebudu to ale zdržovat a můžu jít na balík. Já už jsem si udělala takovej zvyk, že vždycky mimo video to balíček rozbavím, protože mě už nebaví začmáno všechny ty adresy, takže já vám to prostě tady vysypu a klasika, znáte to. Jo, izolepa už přímo na tom balíčku, no. Nice, izolepa je můj prostě nepřítel, jo. Jo, konečně. Že to bychom tak nějak měli a už jsem tady udělala dopis, takže musím to přečíst. A žens, já zase neumím číst, jo, takže kdybych se zasekla, tak se nedivte. Ahoj Jojivo, posílám ti fanbalíček a gratuluji ti k 2000 subs. V balíčku máš LPS bombony a tento dopis a pro štěstí. A mám otázku, ukážeš ve videu všechny ve videu všechny svoje kokry a srdc, a takže nevím, co už psát, tak ahoj. PS, pozdravuji mě a mého plišáka duháčka, asi nejlepší youtuberka. Takže pozdravuju tebe i tvého plišáčka duháčka. Ahoj. takže Fox Dark. Děkuji moc krát. Takže tento dopis si opět uložím do své krabičky dopisy od fans. Takže jo. další pozitivní myšlenka dneska. Dneska ta škola byla hrozná. Tak u nějaké koko není očíslovaný, takže já nevím, jako na co jít první. No tak, zkusíme tady ty doplňky. Vidíte to? Ty minimum izolepy? Jo! Tak to, co bylo v těch doplňkách, tak to je fakt jako, to jsou epické věci. Mě by jako nedopadlo to udělat. Ale tohle to vím, že to jde udělat, prostě taková tuška. To je hrozně epická, protože já nemám zase tušky, protože jsem je hrozně porozdávala, nebo někde potratila, nebo já si šedila, sežrala, já nevím. Potom noviny a zprávy, mám druhé, takže už nebudu mít noviny. Vysvědčení, což nemám ani jedno. Písemka 6a. Potom tady mapa. A horor kniha. Joj. A pozor. Je tam něco napsaného. Ne, jako, že tam je to všechno prázdný. Tak jo. To by byly doplňky a já bych to asi teďka na tohle co. A v této kreatuře, já nevím, jak tohle to mám nazývat, tak to se skrývaly tady ty dva šmolové. Teďka šmola, šmolinka, že jo? Takže nevím, asi to použiju jako sošky, třeba do těch domů, nebo takhle. Takže moc krát díky. Košel jsem takový žrout, tak teďka jsem musel hrnout ty bombony, protože mám hlad. Sice moc hezký, že já hrozně ráda jim, ale myslím, že mě to Jaji sežere, protože Smahligovi vždycky chce ukrást jídlo, takže díky. Já jsem poslední dobu měla chuť na tohle ty, ale jsem prostě byla líná si to koupit. Dobrý. Tak jo, jdeme dál. Takže jdeme na tohle. Ta izolepa je všude. Lidi, hele, tohle, tady ty hrochy znám, protože já jsem je jako sbírala. A počkej, to byly slonové, já nevím, o to je jedno. Prostě takovýhle hrošíky, jako fakt, jako jsem sbírala. Já to říkala si podrně, to nevadí. Ty jsi mě připomněla hrozně takových skvělých věcí. Jsem prožila v dětství. Jdeme dál, žádná nostalgie, jdeme dál. Tak jo, jdeme si teda pro štěstí. Tak pro štěstí tady mám tady to krásný, takovýhle krystalový, takovýhle srdíčko. A já si ho tady nějakým způsobem, ještě nevím jak, připnu tady k těm ostatním dvou, takže už budu mít tři. Takže takhle, moc krát děkuju. A jdeme na tohle, ty doplňky. Bude zajímavé. Tyjo, fakt ta izolepa je úplně všude, nestačí, že ji mám plno doma, ale i v balíčcích tady pořád je. No, ozvu se vám. Tak jo, ono to je takhle v těch kinder vajíčkách a já to otevřu a kouknu dovnitř a je tady toho hodně. Je tady toho hodně, ale fakt jako hodně, jo. Ale to jsou docela epické věci, jo. Třeba tohle z toho, což je taková, není to raušnice, ale kabelka, já jsem prostě byla líná tomu nadat. Že prostě taková kabelčička na krk něco nebo takhle. Potom tady bylo jídlo, že jo, když mě to zase připomíná ledviny, že jo, já nevím, jsem prostě divná. Jo. Potom, buď to tady, já nevím, co to jako moc je, ale asi to bude obojek, nebo pásek,
Může to být okoliv, jo? Potom tady tento džusík nebo sušenky, jo, jsou to sušenky. Jo, už nerozeznám sušenky od džusu. Potom tady hamburger. Joj. Potom je knížka. Ale to je fakt jako dobrá. Já mám tady speciálně novou knihovnu. Těšte se. Potom tady je tohleto úplně pická zmrzlina. A potom tohleto, to se ještě podívám, co to je, musím to rovně jako zluštit. Chápu správně, tak asi přikrývka nebo dečka, ale je fakt tady jako příjemný, z příjemného materiálu. Fakt to je super materiál tohleto. Téma troš. A ještě tady druhé, tak musím to nějak patrně. Ta žens, a tady toho máme taky plno. Prosím, pěkně. Ta žens, uj, takovýhle úplně úžasný náhrdelník, hele, ten je fakt hustý, jo. Mě to něco připomíná, už nevím co, to je jedno. Pak tohleto, což si netroufnu říct, co to je. Mě to připomíná buď to fén, a nebo něco, já nevím co, prostě mě to něco připomíná. Potom asi tady další obojek. Potom zase, to je úplně úžasná zmrzlina. A další úžasná zmrzlina. Potom takovýhle kelímek nebo květináč. A další obojek. Potom, jo, to bude asi k tomu, co? Jo, dobře. Takže to bude i svíčkem. A pak tady máme ještě kartáč, nebo hřeben a kartáček na zuby. To je můj první kartáček na zuby. Jo. Takže, a máme tady poslední věc. Tak jo, zase tady zlepa úplně všude. Tak tohle to, co bylo v tomhletom, v této kreatuře, tak je něco neskutečně epického. Jupi, moje čtvrtá ferská kočka! Ježi, já nemám slov. Vždycky, když dostanu pečopáka, tak jsem vždycky tak jako hrozně šťastná a nevím co všechno. Ferská kočka. Jo, a ty reakce se občas jako měnějí, protože někdy nevím co říct, někdy taky nevím co říct a prostě se to občas mění. Někdy jsem mega překvapená, někdy taky, ale... Ono se to mění, protože vždy, jo, vždycky, každý den mám jinou náladu a prostě ta kočka úplně epická. Tak, krček má normální, má dírku a žádný poškození nemá. Tažec, jo, moje šlaperská kočka. Tažec, to by byl asi konec dnešního videa. Díky moc krát za ten úplně úžasný fotbalík. Jo, a jo, dobrý, už vím od koho to je, díky bohu. Takže se nemusíš ozývat, jo. Já ti tam prostě napíšu. Fox Dark. Dobře. Tak jo. Žens, ještě jednou moc krát díky za ten balíček. Jo. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Čaj. Díky moc krát. Creepy prostě s vámi. Tak jo, a to budu muset pak ještě rozstřít. Vy jste vydrželi až se? Tak jo. Ta žens, ještě vám řeknu něco o seriálu Not Only Creepypasta School, protože teďka si bude dávat trošku pauzu, protože očekávám velký balíček, takže jako to jsem si objednávala, takže bude prostě pauza a možná v dubnu to zase nastartuju, takže takhle. Doufám, že ty pečepáci přijdou a bude možná druhá série Friends, takže se můžete na to těšit. No nic, a už to nebudu nějak extra okecávat a můžete si dát čaj, oběd nebo tak něco, či večeři. Snídaní, já nevím, kdo to sledujete. Tak jo, takže se zatím mějte a čaj, konečně. Tak jo, ahoj. Tak musím to rozstřídit, tak jo, takže tohle to nevím kam jde, no. Creepypasty s vámi.